Sedí do prdel. To už nedělej, už jen si nás pěkně srát. Jseš nudnej. Nudná čuráč. Čuráčina. Au! To už je tak nudný. A jseš nudnej čurák. A to, tohle co, ty, kolik jsi ubral teď? Jsi na sera, syna. Ty vile! To bude na tě, au! Au! Proč to hrávám, proč ten byl zraným mozorem, to je skurvený, ty vole. Teď se budu snažit jako, jako nikdy, vole. Jo? Tak pojď. Co, co umíš? Co jiného umíš? Tak to? Já se nemůžu bránit, já jsem předtím nemohl tam to udělat, jak je to možný? Nevím, kde snu. Hasajo! Jigajaj to! A děláš to samý, Rane, viděl se už. Ty to, mu to nejde dát? To je možný. To přiznávám. Bože. Neprohraju. A vykni mu jednáš, ty vole, já jsem prdeli. Tohle ne, tohle se nestalo. Tohle se nestalo! Ten obliček, na ten ksich. Tohle se nestalo. Tohle jsem vykl. 4-1. Čurák a sraný. Ty to samý děláš, ty to samý děláš, ale. Může to má vždycky úplně, no, protože to má... Teď to je pojď. Teď jsem nebo skočil, jo. Počkej, takhle bys mohl kousit. Teď jsem neskočil. Pusně, ho tam. Jau. Kádám. Ne, ne, teď. Co? Já jsem se ne, bránil. Ne, ne, už mě nebyj, nebyj mě. Děláš, to samý. Co to samý děláš? Podívej se na něj. Podívej se na něj. Ne, neprohraju. Ti říkám, že ne. Co to je tohle to, ale jde furt to samý teď. Jdi do píči. Jdi do prdele. Jdi do píči s tímhle tím. Vlatně do píči. Takový tahle hovna skurvený ty vole. Tohle to bylo. Teď jdi do píči, ty ale to samý, když prohrávat. Jo, jo. Ty jsi šel dozadu zase, a jenom se jeho ty. Tady vidíš, jak je stekle já doma. A dáme, a dáme. Nechtoval se na ty vole. Posral si na. Tak to nechty, do píči, asi seš jeblina ty vole. Držu mu. Počkej. Počkej příště, tě hodím si ten balkon tady. No, přes Maškový půjdeš. Ještě neprohraje, oni zase musím dělat píčoviny na mě. Jdi do píči. Nech mě bej, tak ty taky pořád ale střílíš, chápeš to? O co ti jde, ty taky pořád děláš to stejný. Taky ne, děláš ne, to ne, stejný au. Pořád. Tohle se pořád nebude. Fatality! Brutality! Buzerám, skurvera. Takovýhle hobna, no. Jako jsem měl vyhrát, to viděl zase. Budu to dělat. Je to sračka, až mě bůhnete a uberete všechny životy. Oba hrajete úplně stejně. Prostě já jdu, dáme radši od té kamery dál. Úplně o tam. Vůbec tady nemůžu.